Konspirační teorie, senzace chtivost, může to vést k modlářství, má to hodně společných s gnosticismem, což byla sekta v prvním století a dál, možná i dneska trošku ještě existuje něco, ale spíše minoritně. Kde jste byli, kde jste získali speciální ezoterické znalosti a tím jste byli inicializováni, jo? Tyhle konspirace strašně lichotí lidskému egu objevovat ty tajné věci prostě, o kterých nikdo neví, který nikdo nezná, hrozně to jako lidem jako apeluje na to. Já jsem to objevil. Dokonce, když jsem se stal křesťanem, já jsem nějakou dobu říkal, protože já jsem objevil tu pravdu. Já jsem objevil pravdu o tom, že tu je dobro a zlo a je tu nový světový řád a Satan a Bůh mě skrze ty konspirace dovedl k sobě. Dneska si to nemyslím. Myslím si, že Bůh mě vysvobodil ze sektářského myšlení. Z myšlení, který nebyl v pořádku. A já chci říct ještě, aby bylo jasný. Já nejsem proti... já neříkám, že neexistují konspirace. Jo? Teď, aby někdo neřekl, že jsem úplnej opak na druhé straně, že jsem skočil a teď nic nejsou. Ne, existují jednoznačně. Existují lidi, kteří třeba i chtějí něco jako nový světový řád. V Bibli se mluví ve knize Zjevení o prostě tý šelmě, ale tak víme, že jsou to zlý síly, které působí v pozadí, nebojujeme proti tělu a krvi, všechny tyhle věci znám, akceptuju je. Já se bavím spíš o tom, že lidi doopravdy nevědí, co se děje, spekulujou, jsou závislí na spekulacích, nasávají do sebe jakoby temnotu z toho, co sledujou. To je to, co je dál nebezpečný, kromě toho modlářství, který je hříchem, do sebe nasahujete temnotu. Protože konspirace nevedou k Bohu, vedou ke strachu, vedou k hněvu, vedou k píše, vedou k tomu, že se bojíte toho, co třeba přijde. Taky už jsem viděl lidi, kteří byli prostě díky konspiracím a sledováním nějakých videí o démonech vystrašený. Dokonce jsem viděl i, byl jeden člověk na Facebook, který mi psal, který byl závislý na videích o duchách, pak začal chodit na hřbitově v noci. A pak psal, to psal on, že má problémy, protože v jeho domě se dějou divné věci. Jo, že má nějaké problémy s démonama, že si prostě do života něco přitáhl tím, že začal následovat tyhle věci a od videí šlo k praxi, že začal chodit na hřbitově a Bůh ví, co tam dělal. Jo, a to je další věc. Je tam průnik s ezoterikou. Vede to často určitýmu jakoby chování, myšlení, jednání, když se člověk může otvírat nebezpečným věcem. Jo. Člověk se plní temnotou. Člověk se má plnit Božím slovem. Bible neříká, běžte a najděte toho antikrista. Neříká ani, předpověďte, kdy bude druhý příchod. Vlastně říká, abychom, kdo bude říkat ten a tady, tak toho nemáme následovat. Přesto mnozí přesně tohle dělají. Jo? Boží slovo nás vede k tomu, abychom se modlili za ztracený lidi. Abychom poznávali Boha, abychom milovali i své nepřátele, abychom se soustředili na Boží království na prvním místě v našem životě. To zahrnuje i třeba to, že budete svědčit lidem. A to zahrnuje to, že se za ně budete modlit, to zahrnuje to, že se budete scházet mezi dalšími křesťany, že budete pomáhat těm vdovám, sirotkám, těm lidem, kteří potřebují pomoc.